to musíš opačnou psychológiu na ňo. Musíš mu hovoriť, že Honzo, ty kluku jeden ušata. Ty se vůbec nezlobíš. Řekni mi proč. A pak ti Honza řekne proč se nezlobí. Proč je hodný kuřátko. Řekni mi to teďko a hned. A pak ti to Honza řekne. A to budeš valit v oči.